Zní to docela smutně a smím-li se vyspovídat, chtěl bych také dělat mnoho věcí, ale nemám na ně čas. Proč je to tak často, že toužíme po věcech, které nemáme? Je to proto, že je nemáme? Potřebujeme je? Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh a vítám vás u Spleše. No a dnes budu číst z hladiny inkoustu, do kterého jsem už nalil množství magických olejů. A já si tady teď trochu zavířím hladinou. A uvidíme, co se nám tady odkryje. Teď, když tady nad tím tak sedím, tak mi chodí vzít si ještě znovu oleje. To je velmi zvláštní, protože obvykle při tom, když vlévám magické oleje, tak se vlastně hladina nevyčistí. A mně vám přijde, že ty magické oleje zastupují naše nějaké duchovní poznání, naši schopnost dávat věci do praxe. A je vidět, že když teď, v tuto chvíli, začneme žít všechno to, co už víme, tak se naše skutečnost krásně pročistí. Já si tam vhodím ještě prsteny. A uvidíme, co mi přijde dál. Ne, ať tomu věříte nebo ne, tak dneska ta hladina nevykazuje žádnou informaci. Je skutečně čistá. Když se na to podíváte, vidíte to i sami. Nevidíte nic jiného, co bych neviděl já. Já si ještě projdu rohy. Minulost vyčištěná. Jako tadyhle v pravém dolním rohu je seskupení takových útvarů, které vy nevidíte, já ze svého úhlu ano, ale formují se do tvaru oka. Což mi přijde jako vhled, který já sám o sobě mám, teď mluvím za vás, vy sami o sobě máte, vhled, který vám pomůže situaci uchopit, a nějakým způsobem s ní zapracovat, vyčistit ji. Ještě zkusíme přilít znovu magické oleje. A uvidíme, jestli se ještě něco málo změní. Ne. Takže pro tuto chvíli máte dostatek informací. Dnešní den nemáte získat nic navíc. Máte se spokojit s tím, co máte. A to, co víte, máte jenom žít. Takhle jednoduše to dneska vypadá. Jste s tím spokojení? Jste spokojení s tím, když víte, že nemusíte mít žádnou informaci, když víte, že není nic, co byste měli objevit, že vám nepomůže
ve vaší situaci další informace. Co to s vámi dělá, když tohleto víte? Jako znáte to, někdy jdete prostě, nebo někdy scháníte vytrvale nějaké informace, nové pohledy, ale ono vám to pak tu situaci zakalí. Co když dnešní den je ten den, kdy se máte spolehnout na svůj vnitřní pocit, na svoji intuici, co už vám všechno vlastně kdy sdělila, a jenom to žít? Co když to, že se jdete někoho zeptat nebo pátráte po té informaci, znamená jenom, že nechcete uskutečnit to jednoduché, co už jste jako vhled získali? Co když vlastně chcete uspokojit jenom svoje ego? Nevím, chodíme teď tady k tomu vytáhnout kartu. Jako doplněk. Omezenost. A to je to, co mě tam chodí, že vlastně průvodci radosti, kteří jsou tady takhle zvnějšku, uvolňují ta pouta té omezenosti z té hlavy. A to je to, kdy my teď už víme, že všechno podstatné máte k tomu, abyste se správně rozhodli, abyste mohli dělat to, co máte dělat. To, že jsou to průvodci radosti, mi ještě říká, že nezbývá, než do té situace, ve které jste, to zdravé uvolnění vložit, jakože si dovolíte radovat se v podmínkách, ve kterých jste. Že vždycky nějaký drobek té radosti tam může být. A nebo vy se můžete zaměřit na něco, co ještě já vidím tady, ale zase z vašeho úhlu pohledu vidět není. A to je, že se zaměřím zase na nějakou špatnost, na něco, co tu moji radost skalí. Že my obvykle hledáme ty odpovědi proto, abychom vlastně vyřešili ten drobek nějakých negativních myšlenek, který si chováme ve své hlavě, ale stačilo by si uvědomit obsáhlost toho ostatního, že to ostatní je přeci pořešené. Já ještě čekám, co mi k tomu přijde, ale abych vám pravdu řekl, s Inkoustu dneska prostě nic. Asi to tak prostě má být? Tak jo, já to takhle nechám. Vy jděte do chrámu svého srdce, zkuste tam chvilku pobít jedním nádechem. A jenom se do toho prostoru ve svém srdci uvolněte s tím vědomím, že už všechno víte. A já se budu těšit příště. Mějte se krásně. Je to krásný pocit vědět, že někdo oceňuje mou práci. Jsem hluboce vděčný za podporu, která se mi dostává od mých trvalých patronů. Děkuju vám pěkně a přeju, aby i někdy vás podpořil ten, kdo bude mít rád vás stejně jako vy mě. Mnohokrát děkuji ještě jednou.